Povídání s profíky o české gastronomii. A já vlastně jako na to mám na to sponzor, že mi platí, že to děláme, ale dál jako já to dělám jako prostě lanýžovým způsobem. Musíš si ten trafl najít jako. Ale pak jako objevný. To znamená pořád jako authenticity is the new luxury jako. Tom by AI nemusela konkurovat. Snad. No, snad ne. No, my už vlastně vždycky natáčíme s takovým jako rozjezdem, takže já pro posluchače i diváky vítám Martina Vymětele. Ahoj, Martine. Ahoj, ahoj. Děkuji za pozvání. No a samozřejmě, jak je typický, tak vlastně ty nejsi z gastra, pro mě typický a pro ten podcast. A já si zvu lidi, kteří třeba prvoplánovitě nemají úplně tu spojitost s gastrem, ale chci navázat na Gastrotech, kde ty jsi měl úžasnou přednášku. Děkuju. Jak obsahem, tak formou, která zarezonovala, psalo nám hodně lidí, kde se to dá stáhnout a kde se můžou nachytřit. A my jsme to nedali, prostě ten obsah na web, protože prostě Gastrotech je, bylo to pro ty lidi, kteří tam přišli. Exkluzivně. Jenom pro ty, co tomu věnovali svůj čas, investovali. Investovali. A ty máš podcast Středověk, chodíš po horách, v Čechách, tak jakoby mimo. A já mám takový plán pro ten rozhovor. Dobře. A to v tom plánu, ta první část je vystřílet jako to, co ty lidi od nás jako čekají, že řekneme jako první a pak prostě uhnout. Jo. A když bys měl navázat na Gastrotech, tak prostě na začátku rozhovoru řekni, co gastronomové by měli dělat, aby měli marketing jako ne, že možná skvělej, ale v pořádku. Protože to byla jako jedna z těch věcí, kterou ty si tam měl. A možná vlastně z pohledu toho negastraře i to vidíš jako zvenku. Hele, já se vždycky snažím, že mám někde nějaký veřejný projev, ty lidi trošku pozurážet na začátek. Ono to fakt funguje. Oni začnou věnovat pozornost. A tak proto jsem tam měl pro ně zlatý grál českého gastronomického marketingu a to by měli, aby měli fungující webové stránky. To by měli jako 90% svých problémů vyřešených, protože já obcházím ty podniky po regionech, po pohraničí a tak dále. Opravdu jako jsem viděl třeba 300 podniků za poslední 3 roky a dostat se tam, aby měli správnou adresu, aby jako jsem věděl, jestli mají otevřeno, abych třeba věděl, co tam vařej, je opravdu většinou nadlidský úkol. A přesto by si řekl, že to je naprostý standard, že vůbec o tom přece nebudeme uvažovat a budeme se bavit o nějakých nadstavbách typu influencer marketing, tak to tak prostě není. To znamená, ten můj začátek té prezentace byl, hele, udějte si webovou stránku, která bude na mobilech, ve který budou vaše otevírací doba, vaše menu a bude fungovat. Takže to je zlatá rada. Zlatá rada. No tak vidíte, jak jsme to hned vystřelili, tak si hned zkontrolujte stránky. No a ty když jsi chodil, a mě zaujala ta stopa vlastně, jak ty jsi obchodil tu Českou republiku. To jdeš prostě po těch hranicích a tam zrovna jako ne vždycky ten výkvet je. Něco se povede, ale většinou ne. A když to srovnáš s tím, že ty žiješ jakoby pražský život, hodně pražský život, hodně vlastně seš známý, prostě seš, a to gastro se tě dotýká dost často i o tom i ve středověku, v tom podcastu mluvíte. To naše téma. Tak když bys měl z marketingového pohledu profíka, tak nějak jako popsat to český gastro, jak bys popsal tu značku českého gastra, jako v té svodce? Český gastro je lepší, než má značku. Ta kvalita té věci je lepší, než má značku. To je hezký popis. Já jsem teď měl možnost projít Spojený státy pěšky, kde jsem znova jedl v 300 různých restaurací. A ta úroveň té služby a toho produktu byla fakt strašná. Ale jako opravdu. Já jsem nevěřil vlastním očím, co mi může někdo přinést v restauraci a kolik mi to může naúčtovat. To znamená, že i restaurace v Krušných horách, která nemá žádný jméno, zastavíš se tam, tak si můžeš dát jako dobrý knedlo vepřo nebo nějakého ptáčka z rýží a ta věc bude vlastně slušná. Možná ne slušná, možná dobrá. Takže já si myslím, že český gastro klasicky jako Česká republika trpí nedostatkem sebevědomí, protože ta kvalita a sofistikovanost, kterou dostaneš tady ve většině služeb, ve většině podniků, je vlastně vysoká. A to fakt není jenom o gastru, to je o všech službách. Kdekoliv se tady necháš ostřihat, tak tě plus minus nějak ostřihají. V Americe mě střihali 2x, já jsem se musel jako na pokoji přestříhat strojkem, protože to bylo prostě příšerný. Takže mám pocit, že nemáme jenom sebevědomí říct, že to děláme docela dobře. Ten marketing se moc dobře nedělá. To vidím z toho svého oborového hlediska. Ale ten produkt, to jídlo, přijdeš, většinou je tam někdo docela příjemný, většinou to jídlo je docela dobrý a ta cena je fajn. To mě napadají hned takové dvě věci, jo? Začnu s tou první.
My jsme řešili, když jsme dělali mezinárodní marketing Prazdroje a globálních značek, tak nevím, jestli to je jako sebevědomí. My jsme tomu říkali, že to je vlastně jako sebeuvědomění. Sebeuvědomění. Jo, protože my jako jsme docela sebevědomí, když máme říct názor a prostě jako jak to vpálíš a ty diskuze jsou takový jako plamený, ale vlastně jako trošku se bojíme světa a možná jsme tam jako, možná máme, že jsme taky malí, ale prostě když já jsem jednal jako s americkým brandákem a s českým, tak vlastně my jsme měli dobrý produkt a my jsme ho možná neuměli jakoby prodat a neuvědomovali jsme si tu pozici. Jo? Že je to o tom, že třeba ty pozoruješ jako, že možná občas dáváme i tu energii špatným směrem, že se hádáme o nějakých detailech, ale vlastně jako nepřicházíme jako, to možná není sebevědomí, ale vlastně si trošku skorigovat ten svůj postoj. No nebo si skorigovat ten náš barometr a benchmark vůči tomu zahraničí, protože jestli jezdíš po zahraničních konferencích a já po marketingovej, tak já tam neslyšel žádný objevný věci, který bych nevěděl nebo neznal. Možná je dělají třeba v praxi víc než my. To je možný, že ten jejich marketing, ta jejich komunikace značek je, že to víc opravdu promítnou do té svojí práce, ten vysoký budget, tu odvahu, tu nějakou inovativnost, ale nikde ve světě jako nečeká nic, co my nevíme. A myslíš si, že to je i tím českým hostem? Že my se bojíme jako být sebevědomí, protože on by nám to nesežral. On by nás označil za arrogantní gastrohovada. nebo že se bojíme být sebevědomí, možná i kvůli tomu, proč, jaký to bude mít efekt jako v té české společnosti. Ale těžko říct, protože když vedu na Slovensko, tak jsou sebevědomí až dost. To znamená, možná to bude nějaká národní věc, možná to bude nějaký švejkovství, možná něco z naší historie. To by možná řekl nějaký Martin Groman, zpřepište dějiny a podobně věci, jako kde se vlastně vzala tahle ta česká utáplost nebo pepíkovost, protože přece Poláci nám říkají pepíci, tak nevím vlastně, jestli to historicky vzalo, ale každopádně vím, že naši lidi, naše služby a produkty jsou určitě lepší, než o tom mluvíme. No, proč se, jako se o tom bavíme, tak je, já ne, že mentoru konzultuju, ale občas se mi ozve někdo jako z regionu a oni řeknou, ty vole, my víme, jak to chceme udělat, super podnik, prostě bude to boží, ale my to, my to nemůžeme dobře prodat, protože by nám to ty lidi jako nesežrali. Fakt? No. Protože když přijdu do Ariga, do Děčína, no, který stojí uprostřed paneláků, tak je jako většinou plný. No. A Děčíně, uprostřed paneláků. Hele, a to říkají i ty data. Ty dobrý restaurace se jim daří 8% jako v této době, což je nad inflací, takže reálně jako rostou. To znamená, lidi chtějí ten zážitek. Ale že v té komunikaci se jako ty majitelé jako strašně bojí vlastně být sebevědomí. Hele, možná nechceme, aby soused viděl, že máme lepší auto. Takže víš, jako radši zastavíme někde a pak to dojedeme tím žigulíkem, jako to dělá vrchní Abraham. Možná, že to máme v sobě. Ale zase znova, jak jsem obešel tu republiku, tak jsem vždycky někam přišel do Náchoda nebo tak. A tam prostě byly jeden, dva podniky, které byly fakt skvělý. A ty podniky byly plný lidí. A ta cena byla pražská. Tak kde se ty lidi vzali? A vyšel nějaký rozhovor s tím majitelem Ariga, protože já jsem tam přesně seděl a říkal jsem si, to se nemůže uživit taková restaurace v Děčíně, ne. A někde ve Forbesu on říkal, hele, ty lidi, kteří chtějí vlastně dobrý gastro, tak stejně tady nemají kam jít, to znamená, oni všichni přijdou ke mně, takže on tam má de facto monopol v rámci toho regionu nebo nějakého toho místa. A jakmile v Náchodě nebo v Moravský Třebový nebo kdekoliv otevřeš dobrou kavárnu nebo dobrou restauraci, tak se stáváš takřka monopolem. Já si myslím, že to je jako super příležitost. Neříkám drahou, říkám dobrou. Jo, ať si lidi jako nedělají rovnítko mezi dobrý rovná se drahý. Ta cena musí být správná. Já vždycky říkám klientům správná cena. Super. Spravedlivá. A to je velký za mě popis z té české gastroscény, že když někdo řekne kvalita, tak se mu vyskočí drahý. Jo, to je drahý. No a to je právě jako strašná chiméra, že jo? Prostě dobrý znamená kvalitní a vlastně v rámci toho konceptu. To Arigo konzultuje Honza Kalina, nebo konzultoval, nevím, jestli ještě teďka. A to je jako dobrý příklad. Hele, ty seš profík prostě na scéně marketingový. Jak se mění vlastně ta marketingová práce, marketing, vůbec komunikace a jaký to je teďka v současné době? A protože my gastro nemáme na výzkumy ani na agentury dost často. Co bys nám dal za takový jako jak bys nám řekl, jako kdo mezi kým žijeme? Hele, ta doba je těžší, to 100%. Jo? Marketing a komunikace se nemění jako obor, stejně jako se nemění recept na svíčkovou, ten je furt stejný. Ale co se hodně mění je, že klesá pozornost lidí. Mluví se o nějakém fenoménu nedočítavosti a podobně, kdy prostě lidi díky tomu, kolik je těch zpráv komerčních a kolik je klasického obsahu a ty to mícháš dohromady. A teď do toho ještě třeba přišly
klasický lidi, influenceri, kteří tvoří jakoby další obsah, tak ty samozřejmě tu pozornost nějakým způsobem dělíš mezi mnohem víc vstupů. Takže jí máš poměrně malou. Nejseš ochoten věnovat ničemu ani půl minuty. Chceš titulek, krátkou věc. Na druhou stranu funguje i hluboký obsah, i hluboký reklamy, i dlouhý reklamy fungují, protože právě zase udělají takové jako napětí nebo takový protipol tomu krátkému. Ale co se děje, co určitě musí každý, kdo má gastro a dělá nějakou komunikaci, brát v potaz je, že se prostě jako zvyšuje počet těch kanálů. A ty lidi se prostě fragmentují do nich. Takže máš jenom 5 sociálních sítí, do toho máš x billboardových sítí, do toho máš x televizí, do toho máš on-demand video. To znamená, že ta práce pro ty marketéry, ať už jsou v gastru nebo v agenturách, jako mám já, znamená, že přicházejí s nějakým nápadem, ale ten nápad fragmentujou do 15, 20, 30 různých jako formátů, podformátů, podzpráv, aby vlastně naplnili a monopolizovali celý ten trh, protože vlastně nikdo úplně přesně neví, kde to ty lidi budou konzumovat a jakým způsobem. Máš na to výzkumy, jasně, že víš, kolik lidí je na Instagramu, víš, kolik lidí na Facebooku, víš, kolik lidí na Instagramu věnuje pozornost obsahu, kolik na Facebooku a jakou, jak hlubokou. Ale furt to jsou jenom nějaký čísla, ne nějaká skutečnost. A protože navíc to reportují sami ty nástroje. Takže jsou jako přesně podle takového toho, já věřím jenom statistice, kterou jsem si sám sfalšoval, že jo. To znamená, ta práce je v té fragmentaci, v tom zmnožení. No a teď si představ, že vlastně i gastro má ty kořeny český teďka v těch devadesátkách. Spousta, když my jsme si dělali due diligence na celý trh, spousta majitelů je prostě přes 50 let. Jo, prostě je to tak. To jste jako doktoři, jo? No to je zajímavá pravda, já jsem z doktorské rodiny, takže jako umím to srovnat. Možná na to víš, doktor, nebo soudci. Jako, jo, vymírají, víš, jsou starý, vymírají. Jo, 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 takový boomerovský uvažování v moderní době. Jo. A teďka je to složitější, to si řek, je mu těžší porozumět, a když to neděláš, tak vlastně jako ani nevíš, co ten landscape těch médií jakoby předvěděl. Když si vezmeš jako teďka čistě tu marketingový přístup, je teďka lepší chodit jako a budovat brand, anebo budovat témata? Oh, to je jako otázka, to je individuální otázka, to je takový, jako řekni mi smysl života, jo. Jestli budovat spíš značku, nebo spíš ty témata. Hele, značka je základ, značka jsou prostě základy, to jsou kořeny, ty musíš mít prostě značku, na který stavíš, ale pokud nemáš značku, no tak se ani nepouští do budování nějakých témat a podobných věcí, jo. Takže vlastně jako na gastro máš koncept, jo? Dobře. Okay. To znamená, musíš mít značku, to je asi základ. Jo. Na druhou stranu nemusíš, záleží, do kolik do ní investuješ, jak chceš, aby byla ta značka velká, když děláš síť restaurací nebo kaváre nebo něčeho, tak samozřejmě chceš, aby ta značka byla hodně silná, protože potřebuješ, aby ty lidi tu značku viděli, když jedou okolo. Takže tvým hlavním zákazníkem bude ten kolem jdoucí. Na druhou stranu, když máš jeden gastropodnik v nějakém místě, tak si myslím, že nemusíš mít tak silnou značku, protože jde především o tu službu a ty lidi se o tom stejně jakoby časem dozvědí. Jo. Dost často za mnou chodí lidi z gastra a ptají se třeba, co mají udělat s 1,5 milionu korun v rámci svý jedný provozovny. Já říkám, no nic, udělejte dobrou službu, nedělejte marketing a komunikaci, protože vy stejně jako nepřitáhnete víc lidí, než máte okolo sebe. Ty lidi o vás asi vědí, že na tom náměstí jste nebo v té uličce jste. Takže dejte ty peníze buď personálu nebo službě, tak aby ta věc byla přitahovaná opakovaně, protože vaši lidi jsou furty stejní, kteří tam chodí. Ale přijde síť, která má 3, 4, 6, 10 provozoven a řekne, mám 1,5 milionu a já řeknu, no tak to musíte všechno dát do výkonnostního marketingu, protože vy potřebujete zasáhnout ty lidi, kteří prostě jezdí okolo, ty náhodný kolem jdoucí, protože to vám udělá ten obrat a ten zisk. Podepisu. Jak bys poradil lidem, kteří to možná jako asi nikdy nedělali, nejjednodušejc, a protože já se s tím potkám, já třeba říkám, ukažte mi váš koncept. Jako můžu říct na jednom slajdu, slajdy nechci, nedělej slajdy. Ale popište mi ho jako, jak vy co děláte, co je ta idea. A tam, jako oni to chce sebe chtějí jako dostat, a ono to nejde. A je to o té technice popisu konceptu. Jo? Jak bys poradil těm lidem prostě, aby si na jednu stránku sepsali koncept?
Poradil bych, aby si vzali k tomu někoho, protože si myslím, že v diskuzi, v nějaké interakci dvou lidí to bude lepší. Můžu zavolat tobě, můžu zavolat mě, nebo komukoliv, kdo umí formulovat myšlenky. Nějakému markeťákovi. Nebo nějakou techniku, že jo? Nějaký vzor nebo vezmou. A nebo prostě si vezmou nějaký white paper prostě z internetu. Prostě řeknou, how to napsat koncept in one page. A ono jim to jako vypadnou nějaký návody, jo. Hele, ten Google je úplně geniální, tam je úplně jako všechno vědění na světě. A nebo open AI. Ne, jasně, půjdou do AIčka, jenže AIčko bude v tomhle případě trochu rizikový v tom, že to udělá to, co ty mu řekneš. A ono tě zrcadlí a ono tím nějakým způsobem ono tě nevede, jo. Když to myslím si, že ty potřebuješ nějaký framework, nějaký jako, jak to vypadá, jak má nějaká holandská nebo německá restaurace popsaný svůj koncept a zkus to třeba skopírovat. Já když jsem začal dělat v 90. letech 2000s marketing, tak jsem vlastně začínal tím, jsem kopíroval věci. Styl Viv Pride jsme to znamená, víš, jako prostě vzal jsem si něco, řekl jsem si, já to chci dělat takhle, ale dám do toho svůj vlastní obsah, ale ten formát, ty chlívečky zachovám, protože to už asi někdo vymyslel. A myslíš si, že občas tam není upřímnost, jako v tom, že já bych radil těm lidem upřímnost, jo. Jak jako být upřímný, když to píšeš? Hele, nejsem úplně přítel upřímnosti, což je dělám v komunikaci a marketingu. Tak si myslím, že když ten hamburger chceš fotit, takže bys ho měl fotit jako hezký. A to, že prostě na tom talíři tak hezký není, beru jako součást té hry. Nesmí být hrozný, to ne. Já myslím, že nějaká aspirace, když děláš třeba koncept, docela svědčí. Je to stejné, jako jestli přepravuješ na to první rande, tak prostě trochu to břicho zatáhneš a trochu si ty fousy jako zaholíš, aby byly pěkný. To znamená, tohle je stejný. Myslím si, že můžeš trošičku dát to volume doprava, trošku to přehnat a říct, jako kým bych chtěl být, kdybych dělal všechno správně a vzít to jako nějakou jakoby aspirační linku, ke který se vztahuje ten tvůj každodenní biznis. To, jak uklidíš, to, jak mluvíš s lidma, to, jak vlastně jakoby kontroluješ, jestli to kafe uvařený tak, jak chceš, nebo ne. Takže já bych řekl, že trošku to můžeš přehnat. Trošku je to show business. Jo, a mě teďka napadá, že vlastně ty solitární podnikatelé mají podobnou situaci, jako kdysi měli sociální média v tom marketingovém mixu. Já jsem byl nejmladší všude a vždycky jsem dostával takový ty jako rozvojový projekty. Takže jsem měl na starosti, kdy to bylo, 2004, něco takového, 2005, jako rozvoj digital marketing. Hezký. A to nikdo nechtěl slyšet, tak to jako, prostě jsem s něčím přišel, jak půlka tomu nerozuměl. A teďka jak vlastně z toho mraveniště těch malých, když jsi malej, tak na tebou jsou ty velký, jsou tam, bušej tam pivovary a bušej tam všichni a mluví Paul Reich a mluví Kastner a mluví jako, teďka jako, jak se tam jakoby dostat, jo? Jak vlastně si udělat, když už mám napsaný ten koncept, tak vlastně jak si mám teďka jako rozvrhnout, co dál, protože ty si jednu radu už řekl. Investujte do sebe a zákaznického zážitku. Jo. Jo? Takže si rovnou doporučuji vygooglit, co znamená zákaznický zážitek. Jo? My ho máme popsaný v 8P, já to ti pak ukážu někdy. Ale jako jak vlastně si teďka jako udělat ten, ne Pacific Trail, ale jako marketing trail, jako nebohýho českýho gastrobojovníka, který mu cinká dodavatel u dveří a účetní mu volá a teďka on poslouchá Kastnera s vymětelem, jak jako co bys mu poradil jako tu cestu? Ty blaho, mě běhá v nás po zádech, když o tom mluvíš, no protože občas s někým mluvím. A gastro je obor, který je strašně, ale strašně těžký a nemilosrdný. Já v něm podnikám. A já bych prostě, já bych jako, jak neměl odvahu mít vlastně malej jeden gastropodnik. To se říká, že nejhorší nápad, jo. A pak řeknu, proč. Takže ta cesta jako by byla, jak mu řekl, zdejte to, ne, to bych mu neřekl. Řekl bych mu znova, googlujte, fakt se jako učte. Fakt na tom Google je všechno, jo. Protože vy si nenajmete žádného profíka, možná ho neznáte, možná na něj nemáte, možná, že když se ho najmete, tak on vám bude stejně říkat věci, kterým nerozumíte, tak zkuste jako začít fakt od sebe. A nebo najděte v rodině někoho, kdo se rozhodne, hele, tak já budu tím marketing, tou komunikací té značky, dcera, manželka, brácha a vlastně vezme si to na starosti a začne se učit z toho Google. Zaplatí si nějaký malej kurz, který stojí 2340 korun. Ten kurz mu řekne nějakou základní věc. Víš, jako, jako jít, protože nikdo jiný, než oni to neudělají. Neexistuje zázračný návod, ale můžu jim slíbit a zaručit, že pokud se do toho pustí a budou dělat krok za krokem, tak za dva roky nepoznají ten bod nula. Fantastický. To je nádherný.
Máme koncept, máme Google a odvahu se do toho nějakým způsobem pustit. A teďka, kdybys měl jako vysosat nějaký marketingový, možná i know-how, tak jakoby teďka vlastně začínám dělat trošku ten obsah. Jako. Teďka jsem si vygooglil, jako teda, jak se dostanu z toho pralesa a jako, jakou mačetu mám použít, ale teďka jako v jakým úhlu jí mám naklonit a jako, jak se sekají ty stromy. A teďka kam mířím? Ty generace teďka jsou jakýž několik, že jo, boomři, Gen Z, a můžeme to popsat jakkoliv. Ale jak mám zvolit možná tonalitu, možná jako mám do toho dát, jaké jsou důležitý pro mě emoce, v gastru hodně, faktičnost, jak vlastně tu kreativitu, dejme tomu, mám možná pojmout, jo? Autenticky, možná jako osobitě. To je takový slovo, protože slovo autenticita dost často vede lidi k tomu, že jsou tím, kým jsou, a nikoho nezajímá, kým seš. Jo, a skončíš sám. Každého zajímá, jako spíš co proklamuješ, zase kam aspiruješ. A já si myslím, že já chodím do restaurace, ať už to je Červený jelen, nebo Ambi, to je jedno, nebo jakákoliv jiná v Náchodě, tak chodím, protože tam je nějaká aspirační věc pro mě. Okay. Mě nezajímá autenticita. Jasně. Jo. Jasně, musí to dělat poctivě. Já bych jako řekl poctivost, ale autenticita, ten člověk má nějaký svoje chyby, ne ty, ať mi vůbec necpe. To já nechci vlastně autenticitu. Autenticitu čekám od svého partnera, ne od služby, do které jdu. Aha. Tam čekám neautenticitu. Jo, prostě living the dream. Trochu. Jasně, protože je to služba a protože jdeš se zaplatit za služba, za zážitek. A za gastrem chodí za dvěma věcma. Na jízce, a to můžu skoro kamkoliv, i k Číňanovi, anebo se prostě jdu za zážitkem. To znamená, jdu tam s někým, chci, aby to bylo hezký a tak dále. A to jsou dvě rozdílné věci. Obě dvě se v gastru naplňujou, ale vždycky v nějakém jiném poměru. A pokud bych měl říct, jak to mají pojmout komunikačně, tak určitě znova, na začátku, když jsou, kopírujte. Okay. Už něco máte, to znamená, máte nějaké postavení, máte nějaký lidi, začnete dělat svoje vlastní věci, my bychom řekli možná autentický, ale začnete dělat svoje věci, které se k vám hodějí a zároveň vás nějak vymezujou vůči tomu, co je ve vašem okolí. A pokud jste zase jeden podnik, tak to okolí je fakt daný jenom geograficky, ale pokud už jste podnik, který má víc poboček, tak ten vaše okolí je už jako celý ten svět, jako celá ta Česká republika, že jo? A najednou se vymezujete i proti třeba čerpací stanici, která má kafe. Jo. A není to jenom vlastně jakoby gastropodnik jiný, jo? Takže bych řekl, první, co začnete, je kopírujte a pak teprve rok, dva, pět, já nevím, jak dlouho to trvá v gastru, to řekneš ty. Jasně. Tak jděte do něčeho, co je vaše vlastní. Mě to baví hrozně ten rozhovor, protože jednak jako ty... prostě je to hrozně fajn. A teďka máme koncept, máme Google na to, jak vylíz pralesa. Jasně, jasně. Teďka jsme... Kopírujeme, jak se kosí jako základní věci. A teďka... Dostaneme k nějaký jedinečnosti. Teď jsem se prosekal jako to. A teďka vlastně, no ještě než se dostaneme k té jedinečnosti, tak bych rád, jestli bys nám mohl nazdílet nějaký takový jako... aby toho nebylo moc, protože některé podniky zase jako přijdou a střílejí to jako kose a prostě pak se zastaví na konci lesa. No prdele, proč to tady jako nefunguje? Jo? A máme to hodně moc. A kde je takový ten balanc, jo? Možná, jo? Takový pro tím, jako, co je málo a co je moc možná? Jak řekl, stačí 4 věci, bych řekl já, pro zase základ. Když máš nějakou síť, možná je to někde jiné, ale pro nějaký základ. Je to web, to jsme už si řekli. Jasný. Je to jedna sociální síť. Jedna. Instagram. Asi Instagram, ano. Si myslím sám já. Ano. Je to zalistování, tam, kde zalistovaný máš být, průvodci, seznamy, trip advisory a všechny tyhle ty věci. A poslední věc je social media moment. Na gastroteku, kde jsem přednášel, tak jsem jim říkal, vyprněte se na influencer marketing. Je náročný, drahý, nejistý. Vy musíte v rámci svého podniku vytvořit nějaký social media moment. Něco, co ty lidi budou fotit a sdílet. A jestli to je plating, jestli to je interiér, jestli to je nějaký nápis na zdi, jestli to je cokoliv jiného, tak prostě to může být tohle, ale vyprněte se na to, že získáváte si nějaký známý tvář, vy si uděláte influencera úplně z každého hosta. A tomu se říká marketingu social media moment. Takže ty máš webovou stránku, úplný super. Základ, každý tě najde, do tě hledá. Super. Jseš ve všech průvodcích, v mapách, CZ a tak dále, protože tam spoustu lidí hledá pomocí průvodců. Máš jednu sociální síť, podle mě Instagram, protože gastru ten Instagram hrozně dobře funguje. De facto
Některý gastropodnik ani nemusí mít web a myslím, že jim stačí Instagram. Jasný. Jo, neřekl bych to na první dobrou, ale kdybych to posoudil někomu, řekl, možná nemusíš mít web. A čtvrtý je... Třeba Buček. Zdravíme věrnýho posluchače středověku. Jo. Včera mi zrovna psal. A poslední věc je social media moment. A když se podíváš, kolik fotek je od Bučka, díky těm plechovkám, který tam má, díky těm čepicím a všeho, tak to je to. Instagramability. Jo, instagramizace svého vlastního podniku. Ale jako my jsme opravdu, a to je asi platný možná pro všechny, že vlastně v rámci, když designuješ koncept nový hospody, tak vyloženě přemýšlíš o tom, jako kde bude ten social media moment. Kde se to bude fotit. Jo, jo. A vašeho Jelena, který visí prostě nahoře a lítá nad lidma, tak jsem sám já poustoval. Takže jako by víš, ta věc najednou tě přitáhne tu tvoji pozornost a ty chceš těm lidem říct, já jsem byl tady, proti tomu neby, proti tý, tam je nějaká kubistická architektura, se mi zdá, tak je to prostě skvělý jakoby moment. Jo. A zároveň máš průhled dolů v restauraci. Vy jste využili podle mě tu architekturu té věci. A to je ten váš social media moment. Jo. A dali jsme tam ten tank s těma křídlama. To bylo jako. Jo. A kolik těch fotek musí být označených, to budou tisíce. Ale ještě vlastně mě napadá, že to je zase rada jako možná ode mě, že v momentu, kdy děláte tu restauraci, tak s tím social media momentem prostě jako musíte počítat. Od začátku. Musíte o něm přemýšlet. Protože ta investice je v té kolonce Excelový lehce iracionální. Mm-hmm. Jo, protože ona není jako měřitelná. Mm-hmm. Protože na všechno si jako uděláš benchmark. Mm-hmm. Parkety, dlaždice, kuchyň. Jako hodně často se setkávám v gastru, že vlastně oni si vypočtou ten podnik podle toho, jako co vidějí. Jo, takhle. Okay. Jo, ale a že to hodně racionální. Je to strašně racionální. Jo, jako na všechno máš benchmark. Na metr čtvereční, na já nevím, metry hliníku nebo prostě čehokoliv. A vlastně jako na ten social media moment ten benchmark jako nemáš. Jo. Ale ty jsi to řekl, to zase já bych prostě podepsal. My tak chceme, aby věci byly racionální, aby se to dalo spočítat a jistotu, aby jste v životě, ve vztazích, v podnikání. A my jsme iracionální bytosti z největší části. A reklamní komunikace útočí na naši iracionalitu, nikoli na naši racionalitu. Ona jenom chce ti říct, pokud toto budeš používat, nebo pokud půjdeš do této restaurace, tak budeš tímto člověkem. Skvělý. A teď se dostáváme k tomu, protože jsme přeskočili vlastně k jedinečnosti, jo, nebo k nějaký jako trefování té iracionality. Jo, kdy vlastně ty jako ten podnik chceš co nejčastěji trefovat, chceš vybudit ty lidi, aby si tě všimli, abys vlastně jako tou racionalitou racionálně jako zasáhl. Jo. Takže třeba máš nějaký i příklady, který jako podniků, který se umí trefovat. Dobře, zmínili jsme Buček, to je super, jako podle mě příklad. Já si pamatuju, že jako na Kladský je takovej prostě hájenka, která podle mě jako nemá Instagram nic, ale tam proudy davů jako prostě jako mířej. Protože, a mluvíme o Rychlovských horách. Mluvíme u Mariánských lázní. U Mariánských lázní, tak to je úplně jiné. To je úplně jiné, ale je to jako úplně jiné, jako jiná věc. Jako fakt, od majitele, hejka. Od všechno. To je jako, je to... Jako, takže tam mám zajít. Hele jo, tam zajdi. Okay, tam zajdi. Okay. Je to jako specifický, ale zajdi tam. A máš někde z těch, jak jsi možná chodil po té republice, protože Praha víme, jako tam si myslím, že ty podniky vyjmenujem. Nespomínáš si na někoho, kdo tě iracionálně oslovil? Hele, tak znova, pardon, řeknu to Arrigo, který pro mě bylo Arrigo, jako, jasný. Že přistála vesmírná loď uprostřed paneláku a já jsem dostal restauraci, bar, pekárnu, cukrárnu. Tam je takovýhle vlastně jako pult a já se tam můžu jako být, já se tam můžu najíst a pak si můžu jít jako na kafe s dortíkem a jsem furt ve stejném podniku. Ale to je velký podnik. Znova třeba si vzpomenu na ten náchod, na ty wafle. Na náměstí tam jsou wafl něco. Wow, okay. A dělají tam fakt jako geniální wafle. A ten jejich social media moment je to servírování. Protože ještě prostě přinesou tu wafli, která je udělaná nějakým způsobem, tak prostě každý vytáhne ten foťák, vyfotí si a dá ji vlastně na ten Instagram. Protože ještě je to trochu hříšný, že mlsáš, takže dáváš i najevo tím ostatním, že vlastně jako se vychočováváš a v náchodě a tak dále. Jo. Ve Znojmě jsem jakoby našel jakoby skvělý restaurace a skvělý kafe. Tam je třeba takovou, dělají pastu. Mají otevřeno jenom, nevím, od 11 třeba do 3 a je to taková jako pasta, je to v takový ulici, já nemám ani tu ulici. A našel jsi to tím standardním způsobem, jak jsme se bavili. Úplně popravdě, tady budeme muset propagovat Lukáše, protože když jdeš po republice a jsi v regionu, který neznáš ani ulici, ani město, tak prostě jdeš do gastromapy Lukáše Hejlíka, protože je to prostě nějaký jako garance. Já se jako nezeptám lidí,
Na to nemám koule, abych řekl, jaká je tady jako dobrá restaurace, takže jdu podle tohodle. Protože podle, třeba když jdu podle TripAdvisora, nebo podle nějakého takového seznamu, super, tak většinou je to fakt zklamání. Skvělý, skvělý. Hele, já potřebuji kurátorovaný výběr, já nepotřebuju jako žebříček. Hele, a teďka jsme ukončili za mě tu červenou nit jako od začátku ke konci. A když se tam dostaneš k Lukášovi a dostaneš se do gastronomopy, tak jako, ne, že máš splněno, protože pak musíš ještě si otevřít Excel s financema, aby ti to vycházelo. Ale vy mě talové tam chodí. Ale teďka si zahrajeme jako tvrdší marketingovou. Okay. Jo? Teďka vyloženě půjdeme na tu naši marketingovou jako řezničinu. Na dřeň, bude stříkat krev. Teď si představ, že seš jako v Náchodě, ano, seš hospoda, ano, a klesá ti ten biznis. Kolem tebe prostě, já nevím, jsou války a DPHčko, jo, a seš prostě, ale třeba jsi uchoval poslední zbytky jako naděje a seš gastročlověk, opravdu jsi to dělal dobře a teďka jako vyloženě, teďka se strašně bojíš, jako že se řítíš jako proti zdi. Co bys ty, jako marketingový Aro se sanitkou, jako udělal, když bys přijel. A jako víš, že moc nemá na peněz na to. Jo? Takže je to opravdu marketingový Aro. Ty jsi tu situaci popsal spíš podnikatelsky. Ano. A já neumím podnikat v gastronomii. Dobře. Takže nevím, jak fungují marže, víš, zisky a tak dále. Udělal bych akci, udělal bych téma, udělal bych něco, co ty lidi může přitáhnout, ale zároveň bych neinvestoval všechnu energii do toho tématu akce, ale to potřebuji těm lidem dostat. Jo. Protože vlastně krásná část marketingu je idea, kreativa, tvoření, témata. Jo. A každý prdí na distribuci ty věci. Jo, to už někam pošlem. Tak uděláme tady akci, holky budou chodit ve vkrojích, bude to taková zabíjačka. A kdo o tom bude vědět a kdo se o tom dozví? Přesně. Dáme to na social. Vědí, že třeba když dáš post na social, tak ho nikdo neuvidí? Vědí to nebo to nevědí? To znamená, myslím si, téma, důvod, proč přijít do té restaurace, ale já to potřebuji dostat mezi ty lidi. Super. A podle mě ty gastropodniky místní strašně jako podceňují ten outdoor, to, ten jakoby environment, který je obklupuje, kdy prostě musí něco vylepit, něco naházet do schránek, něco dát lidem a jít tím old fashion způsobem. Yeah. A zároveň dát post na nějaký social. A ten post, jenže oni to nevědí a neumí to, se dá zacílit jenom na region, jenom dokonce na kilometry. Yeah, yeah. Takže já neplácám peníze tím, že ho zobrazu lidem, kteří bydlejí ve vedlejším městě nebo daleko, ale řeknu, ať se ten post, ta moje reklama vlastně na social zobrazuje jenom těm lidem, kteří jsou okolo mě třeba 10 kilometrů. A já bych řekl, že tohle jakoby je to Aro. Jenže se bojím, že oni nevědí, jak to udělat. A zase potřebuji někoho v té rodině, jasně, nebo někoho z toho okolí, kdo jim to aspoň nakliká. Ale téma je to, ne? Co bys udělal ty? Co bys jim poradil? Téma. Ne, jako, proto mě to hrozně baví, protože bych udělal to sami. Udělejte zabijačku. Protože ty vlastně, když to vezmu jako podnikatelsky, nemám prachy, ale potřebuji a chci se udržet. Nějaký generuju nějaký jako pozitivní cashflow. Dobře, OK. To znamená, bez nových nákladů v rámci svých rutin udělám jenom něco, co je vlastně nad stavbou. Jo, udělám playoff, gastro playoff. Jako. A udělám ho pátek, sobota a udělám ho cílený. To znamená, a udělám ho jako s tím, že právě, když to dostanu k těm lidem kolem sebe, tak si tam většina třeba zarezervuje místa, můžu to podívat. To znamená, netratím ty prachy. Jo? Jenom vlastně jako ten biznis malinko a dělám to v rámci svých rutin. To znamená, ani se nemusím pouštět do něčeho. Jakoby to. Ta distribuce toho záměru je naprosto klíčová. Jako naprosto klíčová. Jak se to k těm lidem dostane? Vždycky to bylo v těch Polorejchovo, jako i ano, šéfe. Prostě běžte prostě vem a běž. Jako, běž ty lidi ulovit. A viděl, kolik lidem se nechtělo. Ty jako, bláho, no to prostě nechtělo. Jako, já mám chodit, ty vole, jako někomu strkat letáček. Jako. No kurva, je to tvý podnikání. No a ještě, promiň, tak teď, jak jsi to vedl ty, tak mě napadla druhá věc. Mají oni kontakty na svoje zákazníky? Nemají. Proto. Oni se nezeptají člověka, co tam přijde pětkrát. Hele Martine, nedal bys mi svůj e-mail? Hele Martine, dal bys mi svůj telefon? Protože já jim ho dám, když tam jsem byl už třeba 3krát nebo 4krát. A oni mi prostě můžou poslat SMSku, hele, o víkendu máme gyros, protože jsme byli v Řecku na dovolený a chcem to zkusit tady v Čechách, přijď. Hele.
To je přesně. Spousta, jako gastro CRM je jedno velký téma, protože nikdo to na světě ještě neudělal. My se k tomu, aha, jako není modul CRM, aha, je spousta pokusů, ale ty pokusy jsou dělaný ajťákama, který nemá, jako nejde to prostě. Jo, jo. A zároveň si myslím, že ta obsluha v tom podniku není jako ready se tě zeptat. Ne, ne. A přitom já třeba chodím do nějakých podniků, že mě znají, že se s nima zdravím a smějím se na sebe a oni se mě v životě nezeptali ani na jméno, ani na můj kontakt. Tak. Proto i hned poradíme, prostě jeden ten, kdo to dělá jako nejlíp dlouho, ambi. Hmm. Kartička ambi je prostě narozeně, jako svatý grál, narozeně a tak dále. A všichni to tak. A všichni jako se diví, že ambi je plný, protože taky je to kvůli tomu, že prostě tam funguje nějaký instrument. My se tomu věnujeme jako za naši skupinu dlouho, aha, a já vím, jak to funguje. My dáváme třeba štamgaský odznáčky a aha, prostě máme aplikaci, okay, do mobilu, jo, okay, jako v rámci čáru. Takže můžeš cítit, že máš nějakou beč, že jsi výjimečný, se přesně cítíš. Tak, jo, a do toho ještě hodně pracujem s newsletterem, mm-hmm, jo, což je podceňovaný jako médium. No, protože buď budeš furt tahat nový lidi, a i v tom marketingu, i když jsi jako Coca-Cola, nebo jsi malý podnik v Náchodě, anebo budeš furt prodávat těm samým lidem a samozřejmě budeš získávat i nový. A třeba co funguje hodně na té regionální úrovni, je klidně i facebooková komunita. Hmm. Jo, jako vlastní facebooková komunita. Protože kde Letná, Náchod mají prostě nějakou facebookovou skupinu. Že? A třeba, jako já mám chalupu na Šumavě, miluji Šumavu, tak hodně třeba si jim říkám, hele, tak se zapojte do všech těch jako Šumava jako skupin a postujte tam, jako jo, jako, nebo jako kámo, co, jako tohle. Jo. Prostě tak to je další věc. No a takže teďka máme, dobře, tak kromě té červení niti, tak jsme si... Tak přijela sanitka. Tak přijela sanitka a už teda jako my, když uděláte jenom tuhle tu věc, tak jako, nebo ty dvě věci, nebo tři, které jsme zmínili, tak jako si myslím, že jako naděje jako velmi roste. Vzroste. Vzroste. Světlo na konci tunelu se stane září. Tak a teďka to hodím do toho, že my jsme gastrobojovníci, jsme jako první linie, my jsme jako v té, když to řeknu blbě, jako zóna dotyku, mm-hmm, s tím hostem, mm-hmm, jo. A teďka jako OK, já mám nějaký jako korporátní background, jako mám nějakou jako tu, ale nepřijde ti, že značky, které dodávají do gastra, nemají cit pro gastro? Ty možná pro nějaký děláš, ale jak bys popsal tu korporátní brandovou, protože oni bušejí podle mě na můj vkus, buší furt stejně. Nebo hodně podobně. Nám ty značky jako úplně nepomáhají v té zóně dotyku. Oni budují tu známost těch značek, mm-hmm, ale díky tomu, ale díky, jak se změnil ten landscape těch médií a dosahy a ta fragmentace, tak vlastně strašně těžký jako tu ikoničnost těch značek jakoby udržovat a zároveň třeba nerozumí našemu podnikání. Mm-hmm. To znamená, když to řeknu blbě, nám do té zóny dotyku dodávají nástroje, které nám jako nepomáhají. Řekněme příklad. Hele, třeba v momentu, kdy jsme potřebovali, my nepotřebujeme reklamy na produkty. Uh-huh. My potřebujeme reklamy na to, že gastro je sexy. Uh-huh. Protože oborovou komunikaci nikdo nedělá. Jako. Uh-huh. Zároveň proč by měli dělat? Protože já budu investovat do svých značek, proč mám jako, ale to je váš obor. Budovat obor. Jako vy si protektujete svůj vlastní profit. Jako, jo. My prostě prohráme, dostáváme kulky jako z první linie. To znamená, my potřebujeme nějaký oborový témata, který se dají i brandově zabalit, protože třeba vidím reklamu na to, jak nabírat řidiče do fabrik, jo? Jako, jo? A to dělají ty značky. Mm-hmm. Jo? Ale proč já vidím obrovské příležitosti ve změně jakoby toho, jak můžou ty korporace, jakoby značky, vlastně vytěžit ten potenciál toho gastra. Je tam vůbec nějaký, změnilo se, a kam mířím, ta otázka teďka přijde, jak ty ze svého pohledu marketingového profíka a šéfa agentury vidíš změnu na těch brandových marketingových týmech? Nedám ti odpověď. Nevím. Nevíš. Musím říct, že nevím, protože já, když se setkávám se značkou, jako je Macro, McDonald, Coca-Cola, nebo cokoliv, tak je to vždycky v rámci B2C komunikace a ne v rámci B2B. Okay. Což ale by znamenalo, že možná implikuje tu moji odpověď, protože pokud jsem se 25 let nesetkal s nějakým jako B2B komunikací, tak to znamená, ty značky asi na to úplně nekladou důraz, že jo? No. Víš, protože pokud to, co mě poptává, je ta komunikace vůči těm koncákům, vůči těm zákazníkům, kteří to koupí v tom retailu nebo v té restauraci potom ve výsledku. A vlastně ještě nikdo mě nepoptal, hele, vy mě tale bumerangu, pojďte řešit vlastně s náma, jakým způsobem my značkově komunikujeme s B2B segmentem, jako vlastně dodavatel, odběratel a podobně. Tak to znamená, bych řekl, a to je jenom moje fantazie, že oni to vidí jenom obchodně, nikoliv komunikačně. Hmm. Že ten váš obor, je to jenom o obchodu, nikoliv o komunikaci.
vzrůstá role trade marketingu. Jako, a řeknu příklad, jo, aby jsem tě uvedl. Velkou příležitost já vidím teďka v nějakých regionálních nákupních aliancích. Mm. To znamená, může přijít nějaký retailer, velkou obchod nebo něco. Kluci, máte tady 5 hospod, 5 vesnicích, každý nakupujete sám. O tom jsme mluvili vlastně na gastroteku o kartelu. Udělejte si kartel. Jo, prostě, protože na to vám žádný úhoz neskočí, protože to prostě jako není úhoz. Vemte si příklad z retailu, můj obchod a tak dále. Mm. Další věc jsou třeba dejme tomu nějaký techniky jako podpory prodeje. Hmm. Jo, nebo výstrče, komunikace, věci, jo. Tak to je jako, že to asi to gastro možná jako neumí tu tvář jakoby udělat, protože samo je slabý. Jako ale třeba. Já vidím čísla, že to roste, když se spolec to roste, takže ano, roste to z hlediska čísla, ale já se tím nesetkávám. A ptám se, proč se s tím jako nějaký hegemon trhu nesetkávám. Víš? Zajímavý. Možná ta odpověď leží v tom jako mlčení, jo. V tom, že to asi není ještě tak important, tak důležitý pro ty lidi, že to prostě probíhá, to furt vidět, tam jsou furt ty obchodáci, ty brandáci jako poloobchodáci. To není opravdová komunikace marketingová, ale že to je furt prostě spojený jenom s tím obchodem a k tomu se teda udělají jako nějaký marketingový nástroje. Ale není to priorita té věci. No, bezva, tak to jsme zabrousili vlastně, to je taková možná jako mini výzva. A tam jsi hodně ty, ne? Protože tam jsem hodně to, já, jako nedaří se mi. Nemáme jako, my nemáme oborový jako establishment, prostě nemáme. A já to sám dělat jako neumím, nechci. A není to vlastně jako, udělám základ, jo, občas mluvím do médií, ale většinou se to zcukne na ceny piva, já nevím, jako na nějaký takovýhle, což mě nebaví. Jo, mě prostě ta kreativnost, ta úžasnost toho oboru je vlastně multi jako faktorová, jo. A vlastně, když si vezmeš ty špičky těch ledovců, tak je tam Polreich, to je jako gastroguru. Já jsem takový ekonomický, datový, jako media moment. Media moment. Inženýr gastronomie. Inženýr gastronomie. No a pak jsou takový jakoby výstřely a pak vlastně dost věcí jsou takový jako single projekty. Jo? Hele, ono je to úplně i třeba ta diskuze, že o Michelinu, která byla, jsem byl na PCT. Ježišmarja, ty. Ale víš, o co jde? Mně přijde, že ten obor a ta společnost nechápe, že gastroobor tvoří kulturu země. Že to je součástí kultury. Když bude dobrý gastro, tak se nám tady jako bude dobře všem žít. Ano. Našim babičkám, nám i našim dětem. A já třeba, a to už jenom moje jako soukromý názor a fantazie, si myslím, Amerika je tak bídná, mimo jiný, i kvůli tomu, že tam to gastro takhle nefunguje. Aha. Tam vidíš nekulturnost v tom evropském pojetí na mnoha levelech. Samozřejmě oni jsou zas mnohem dravější, rychlejší, ekonomičtější. Ale mně se docela v tom našem skanzenu líbí a myslím si, že jestli něco máme nabídnout světu, tak je to vlastně ta sofistikovanost, protože naše látky, naše šití módy, naše gastro je nejsofistikovanější na světě. No jasně. A ta kultura té země znamená kulturu toho gastra a naopak. To znamená, my si jako sami pokud tomu nevěnujeme pozornost, tak si sami děláme život horším. Tam jako nevyhraje nikdo. Všichni se budeme mít hůř, pokud tomu nebudeme věnovat pozornost a nebudeme to dělat dobře. Od služby, po komunikaci, ale i po to, že třeba lidi si gastra jako vážejí. Protože to, že ti někdo uvaří sofistikovaně jídlo a dá ti ho na talíř a ty ho sníš, on tě obslouží, je vlastně vrchol civilizace. Já na to nejde udělat nadstavba, protože to je jako to máš naprosto pravdu, vem si Francii, a tím, že já jsem fakt strávil jako 12 let ve světě, tak jsem viděl, jako ty přijdeš do Itálie a neřešíš jako kafe, neřešíš těstoviny, neřešíš jako, to je ordinary life, jako jo, ta kvalita. Španělsko, kvalita surovin ve Španělsku, jako tam nezná boh a člověk, co má základní školu, ví, jak chutná rajče, jako jo, a jak nechutná rajče, jako. A my máme velkou afinitu k pivu, my máme velkou afinitu k vepřovému masu, jo, jsou tam nějaké jako věci, které v tom gastru jsou, ale rakousko-uherská kultura, jsme velmi šikovní a s mnoha lidma jsem si v tom podcastu vlastně povídal. A myslím, že rozpracovitý. Extrémně pracovitý. A my jsme to i viděli v covidu, když jsme půjčili lidi do retailu, tak oni nám říkali, nechte nám je tady, ty vole. To jsou lidi, kteří ty vole makají, tahají, ty vole, je to super. Jako. Takže možná to je s tím sebeuvědoměním, jo, jako, ale jsme malý papiňák. Prostě
ještě jsme Praha, Brno, možná nějaký další věc. Jo, třeba teďka já konzultuju jakoby fast foodový řetězce Five Guys, který chce přijít do Čech, ale to je prostě 5 poboček, jako pak další řetězec chce přijít. My nejsme atraktivní jako Polsko. V Polsku se rozhodne někdo a udělá 40 hospod a jakoby valí to. Což neříkám, že nutně jako úplně super, ale třeba Ego Food Truck z Brna chce expandovat a kolik udělá poboček? Je to vůbec business idea? Jo? Taky jako nevím. No hele, a já bych to... Ale jako food truck skvělý samozřejmě. Ježišmarja, to je úžasný. Vždycky jsem v Brně, tak tam jdu. To je úžasný. Tak, ale já bych nechtěl ztratit niť a teďka tě pošlu do takového jako ultra těžkého marketingového pole. Jo. Ale ty si z něho samozřejmě velmi lehce jako vyhrabeš. A navážu na ten Michelin. A máme 14 krajů, aha, máme spoustu mikroregionů a teď se tady rozjela taková jako marketingová jako euforie z... I to bylo navázané na vznik nového zákona o cestovním ruchu. A ty regiony, města, kraje vůbec nemají špatný marketingový rozpočty. Já sedím ve výboru pro cestovní ruch Západočeského kraje. Mm-hmm. Je to ultra bizár, jako, mm-hmm, ale jako fajn, nechci teďka, jako, aby jsem rozjel nějakou, jako, proč je to bizár. Ale bizár je to v tom, že vlastně tak, jak ty gastronomové neví, jak mají dělat marketing, tak ty města a ty regiony jsou v tom taky na těžko. Jako pozdravuju Ríšu Brože z Víla v Šumavu, protože ten všem ukazuje jakoby jak směr. Jak to má být? Jak co dělat z regionu Love Brand? Jako je tam vůbec potenciál se věnovat? Bo jak bys jako, když budeš chodit znova, půjdeš jako český trail po druhý, tak vidíš v tom nějaký potenciál? Jako to by nám mohlo pomoct, ne? Ale západní Čechy skvělý místo, teda musím říct, jo, ještě jako jo, mimo. Tam si se najít, jo? krásná příroda, málo lidí. No, to je jako tam prostě stojí za to jet, no, a je to fakt zanedbaný region z hlediska té návštěvnosti, si myslím. Já subjektivně říkám, moc tam nejezděte, jo, jako se kolem té chalupy, když ti chodí. Jak... OK, mě se tam líbí z hlediska jako chození v přírodě. Hele, ty města jsou na tom samozřejmě hůř, hlavně z toho pohledu, že ta jejich pro biznesovost je ještě menší než pro biznesovost gastra. Okay. To znamená, ten mindset těch lidí, ten gastropodnik aspoň chápe, že když to nebude dělat, tak zkrachuje. Mm-hmm. Zatímco kraj ví, že když to nebude dělat dobře, tak se nic nestane. Jo. A to je opravdu jako jiný mindset. Jo. Yes. To znamená, že tam je ta být ještě těžší. Na druhou stranu, já zase zkusím trošku přidat političku z marketingu, uh-huh, že gastro alespoň od dětství ti někdo vaří, chodíš do nějakých restaurací a ty budoucí podnikatele v gastru vychovávají se od prvního roku. Uh-huh. Aspoň nějak. Uh-huh. Komunikace, marketing je umělej obor, to znamená, ty lidi do něj vstupují a nevědí vůbec nic o něm. Uh-huh. To znamená, musí se to jako hodně naučit a najít pro to nějakou lásku. Uh-huh. A já si jako nedělám iluze, že to po těch lidech vlastně jako můžeš chtít, jak po těch úřednících na těch krajích, uh-huh, nebo těch zaměstnancích, tak po těch gastrolidech. Jo. Takže my víme, jak chutná dobrá svíčková a blbá svíčková. A můžeme se rozhodnout dělat blbou svíčkovou. Uh-huh. Ale nevíme, jak funguje dobrá reklama a špatná reklama. Na to nemáš prostě nějakou výchovu, nějakou historii, nějaký benchmark, to je de facto, jako když se prostě učíš obor doktora, tak to taky jako někdo musí naučit, protože nevíš, jak se jako srdce řeže nebo neřeže, jo. Takže jako je to ještě těžší, aby jsme chtěli po těch lidech, je to jako velký nárok, aby jsme chtěli po těch lidech, co sedí třeba v těchto komití, aby dělali dobře komunikaci. Na druhou stranu, co by mělo být součástí ty výbavy jako profíka nebo jako kvalitního člověka je, že pokud něčemu nerozumím, tak si někoho najdu. A nebo se zeptám Google. Nebo se zeptám Google, v lepším případě. A to je ta výbava. Takže jako ta rada znova by nebyla sofistikovaná, co mají dělat, ale prosím vás, vemte si k sobě někoho, kdo tomu nějak rozumí. A kdo vám buď ty věci vymluví, nebo naplánuje, nebo s váma zrealizuje. A dost často třeba ti fakt stačí vzít si toho člověka na konzultace, na nějaký mentoring, aby tebe to naučil nebo tvůj tým a pak to dělat. Ty to nebudeš dělat skvěle, ale budeš to dělat aspoň na nějaký minimální kvalitě. Ono to je jako angličtina v 90. letech, kdy ty učitele byli o 2 lekce dál, takže klidně se zeptat jako někoho, kdo je o lekci dál, že jo? Nebo kdo už je v tom lese, možná trošku. Nebo Víla Šumava, tak jo, nebo tak Víla Šumava. Prostě existuje přece někdo, kdo to asi dělá dobře. No. A myslím si, že ten člověk jako rád za tebou přijede a řekne ti to, si dokonce myslím, pro ty lidi, co dělají svoji práci dobře, většinou mají chuť a tendenci se tím chlubit, podělit se, víš, jako je to součástí té mise, že budu něco dělat dobře, že to nikoho naučím.
A tohle mě se vždycky ptá, jako lidi, možná i novináři, protože jak děláme s dotykačkou, tak máme data a my dokonce děláme speciální analýzy s brněnským magistrátem, jo, kde dokonce na webu máš dokonce jako takovou mini analýzu pro místní podnikatele. Ten magistrát je uvědomělý a je dobrý. Tímto velká pochvala magistrátu dobrá. A má to efekt jakoby v tom, že to Brno a teďka vlastně to, co ty si říkal, je komunitní i v rámci toho gastra. Já řeknu příklad, my když jsme v Praze za covidu se potkali, protože bylo jako nějaký setkání kvůli tomu, že biznis, jako já jsem seděl v místnosti, kde sedělo jako 20 gastronomů a oni se 20 let neviděli. A to v tom Brnu. Oni se představovali, vykali si. No jako docela, nebo se něco si udělali v 90. a už spolu nemluvili, jako to jedno. Ale jak bys ty jako z toho marketingového, brandového vlastně popsal ty důvody, proč Brno je úspěšný? Protože na to se ptají otázka jako furt. Jako, proč v tom Brnu to jako do prdele funguje? Jako ty seš host, jako já vím a nechám si to teďka pro sebe, proč asi, ale jak bys ty... A jezdíš do Brna, jako, jo, a vidíš to. A jezdím tam často. A jezdíš tam často. To je zajímavý, tak jsem zvědavý na tvůj názor, až ho potom řekneš, že se shoduju. Těch podniků je tam jenom několik málo. To znamená, když tam přijedu, tak já mám možnost je obsáhnout. Zatímco u Prahy jsem v nějaký rozhodovací paralýze, jestli půjdu tam nebo tam a jestli jsem vlastně v téhle čtvrti nebo v téhle čtvrti a potřebuji docela podrobnou mapu a v každé čtvrti je tolik podniků, co v Brně, tak v Brně vím, že obejdu do 15 podniků a je to ten krém de la krém toho Brna. To znamená, já mám hrozně dobrý pocit, jakožto host, že tam přijdu a obsáhnu to. Pak, když se mě někdo zeptá, byl jsi v Brně tam a tam, tak já řeknu, tam jsem byl. Zatímco v Praze se mě někdo zeptá, byl jsi tam a tam a já vůbec nevím, o jaký restauraci mluví a může být fakt dobrá. Takže já bych věřil, že jako rozhodovací paralýza, takový ten pravidlo, že když máš v regálu 16 marmelád, tak se hůř rozhodneš, než tam máš dvě, tak vlastně platí pro Brno. Jedna věc. Druhá věc, atmosféra. V Brně... V podnicích sedím s brňákama, s českýma lidma, s lidma, který potkám v tom podniku odpoledne v jiném podniku. Takže mám tak trochu pocit, že se mezi svejma, mezi kámošem, no, mezi lidma, co znám, zatímco v Praze přijdu do... A ty lidi už nikdy neuvidím. Jako to fakt restaurace, je to servis, je to obsluha. A nějak v tom Brnu nevím proč, a ty mi to řekneš, proč se daří vytvořit pocit jako komunity. Třetí věc, od každého podniku je tam většinou jenom jeden nebo dva. Od každého druhu podniku. To znamená, když chci do baru, tak asi vím kam. Když chci na snídani, tak to taky není úplně tak těžký. Když chci na zmrzku, tak jdu na ještě jednu, ale taky to jako není úplně těžký. Takže vlastně znova vím a znám. A ten pocit, že já jako host vím a znám, ze mě dělá gurua. A to je fakt jako příjemný pocit. Social currency. Co, proč to je? Hele, trefil si jako vůči tomu mýmu setu z těch čtyřech určitě dva a začnu s tím posledním. A já to ještě tam dám na stavbu, není tam velká síť. To je velký. Jo? Dobře, když jen vezmu, lokálové. Je tam, jsou tam víc solitéři, možná jeden, dva, jo? Jako OK bar, který neexistuje, je trošku, ale to je barová scéna, to není tam mainstreamová, jako úplně. Takže není tam velký jako velký pes úplně, jako který by tam jako s tím, že v Praze máš jako ambi velkýho psa. Together máš jakoby ty velký psy, který jako vlastně do velký míry nastavujou ten tu úroveň toho pokroku. Jo? Pak máš jako etapu, máš takový jako výjezdy jako a to už se rozhoduješ podle čtvrti. Velký efekt je tam mladý lidi, prostě je to studentské město a velký efekt je tam toho, že vlastně ano, je to prostě to Brno otevírá, zavírá samo se sebou. Ten turistický ruch tam jakoby není a je tam koncentrovaný do Zelňáků, do těch jako do tý jako geografický pole. Co tam je obrovský a to, co pomáhá té komunitě, je komunita těch hospodských restauratérů, protože i jsou nižší jako s nižším věkem. Ta due diligence je tam mladší, to znamená, máš tam mladší podnikatele v rámci gastra, který se propojují, který spolu mluví, který chodí do hospod. A to je vlastně jako obrovský, podle mě, a já to znám z Kreuzbergu, z Berlína, to je proč jako některý čtvrti umějí vyhypovat sami sebe. Jo, protože, jako, protože se prostě propojí. Ale o tom mluvíš hodně, to je tvoje hodně. Téma, ty jo. Apeluješ na to já propojování, na to vytváření komunity. Tak, prostě ty vlastně jako, my když jsme přišli do Prahy, tak jsme byli plzeňáci, co dělají nějaký jako úplně bláznivý projekt, jakoby, který nikdy nebude fungovat. Jo? A vlastně jakoby nikdo
mě neoslovil s tím, jako, hele, kámo, přišel jsem, nechcete ty vole s něčím pomoct, nebo něco takového, vůbec, jako, všichni se těšili na ten monumentální fail, jako, jo. A to v Brně nemáš. To v Brně, jakoby, úplně nemáš. To jsou víc přející? Jsou, a já bych řekl, že jsou přející, a že jsou třeba, když otvírá lokál, tak bar, který neexistuje, je pozval, udělal jim drink, jako, úplně uvítal. A já vím, jak z toho lokál byl, jako, úplně vypleskle, jako, že vlastně, jako, tohle nám nikdy nikdo, jako, ježišmarja, ty vole, jako, jo, a vlastně vznikla komunita té ulice. Jo, jo. A teďka ta komunita vlastně ty, když ukončíš směnu, tak vlastně v Brně chodí vlastně všichni ty číšníci a to prostě takhle se to tam jakoby mele. Jo, pomáhá ta geografičnost, pomáhá a vlastně ta komunita toho těch gastrolidí je velmi úzce propojena. Ale je tam jako efekt pozitivity. Jo, je tam prostě není tam ten efekt jako, ne že nepřejít na té blbý, ale jako blízkosti. Nebo určitýho jako no a jsou náležitosti. A z marketingového nebo komunikačního hlediska, to, co dělá Bůček, svoje kalendáře, svoje trička, svůj merch, mrda. Ty jako, bláho, to je jasný. Prostě jako na světový úrovni. No já jo. Vím, jo, to, jak tě. Komunikuje bar, který neexistuje a podobně, ty no. Bláho, to by mohly se pražský podniky hele, učit. Všichni tady byli. A s jakým rozpočtem teda dělá Bůček, že to má takhle skvělý? No tak samozřejmě, Petr jako je prostě, to je v něm, jo? To znamená, no. On má to DNA a nebal se pustit jako volno svým DNA. Ale ty DMA. Fotky třeba, který dělá, Petka. Tak to musí dělat někdo jako fakt dobrý prostě. Hele, ale máš tu komunitu, ty se nachytříš, ty máš jako borce, který ti pomůže trošku prostě řekne. A nebo přitahuje ty lidi. Kouká se, i přitahuje ty lidi. Jo, jako... A pokud to je jeden food truck a jeho komunikaci můžeš vzít a blázinec. Postavit na tom jako podniky. Blázinec. Jo. Praha je dost zhejčkana gastronomicky. Prostě se v Praze daří a všem skoro. Jako můžu říct komu ne, ale prostě jako všem to znamená. A každý tě bombarduje, jestli nechceš jít do nějakého podniku. A komunikačně taky mi přijde Praha trošku jako taková mondénně ordinární, jo? Že to je takový jo. Vlastně jako nablízkáš, to je tak jako obvyklý. Jo. Jo? Když toto Brno, zase ego, Bůček nebo kdokoliv jiný jsou, většinou se snaží být jako drzí nebo odvážný, takový bold. Tak a v Praze právě se málo kdy vidíš jako Bučka. Prostě borec, který to jako rozjede. Protože jako vlastně taky, jo, ta drzost toho Brna, ale vlastně pozitivní. Jakože pustíš jako volnou dálnici DNA a jako prostě tomu naturelu. Jako, a že se vlastně nebojíš, jako aby si tě Praha všimla. Jako. A ta Praha si žije sama pro sebe a vlastně jako to tak jako funguje, uděláme pohodička. To jako pohodička. Protože ty turisti a ty lidi z ulice jako vždycky tak nějak přijdu, jak budem trošku živořit, ale vlastně jako nebudem se namáhat. No a to je třeba jako v Plzni to pozoru, tak my nemáme komunitu jako mezi gastronomama. Tam jsme tři jako vlastně velký a nejsme mladí, jsme všichni jakoby starší, takže vlastně jakoby i hledáme trošku, my třeba se snažíme jako vníst jako mezi nás jako mladí lidi, protože tu, protože když si vezmeš, ta paralela s tím Kreuzbergem, jo, Kreuzberg byl prostě absolutní jako hype, jako bylo tam levný nájem, to znamená mladí lidi, ale rozjeli se tam koncepty, které pak drivovali rozjezd celého toho Berlína, jo, tam byly prostě tři čtvrti, který jako to jeli. Jo. A to si myslím, že jako velká rada je klidně pro menší města, držte si jako ten network, prostě potkávejte si i mezi vesnicema. Jo? Já třeba říkám na Šumavě, a potkali jste se někdy, ty vole, jako... S Modravou. Ty vole, tamhle, jako Modravou, dejte si meeting, vole, dejte si tady, vole, jako... Řekněte, jak ty lidi prostě, se, jako tady. Jak ty lidi prostě voselsujete, přesně, jako, jo. Jak jim to prodáte. Přesně tak, jo. A to, a nevím, jestli to je jako stud, anebo jako všichni mají málo času, a ve finále tam nemáš málo času, ale jako takový ten, jako to vzít si poučení z Brna, jako z těchto těch věcí, co jsme vyjmenovali, tak jako Čechy by normálně letěli do nebes, jo. Hele, já vím, že ty chceš mít pozitivní podcast. Takže chceš, aby to jako bylo, nenutně, že lidi jako. Má jako dostanou radu a můžou jí replikovat, jo. Ale mně se hrozně líbí Malcolm Gladwell, takový autor social věcí. Jasně. A on ti většinou jako přijde tipping na to. Point. Tipping point. Jo, a on většině přijde na to, že ta situace v tom místě je nějaká jedinečná a nedá se vlastně replikovat. Že tam máš novou biografii, pak tam máš těch pět lidí, kteří to udělali a začali a nastavilo to nějakou kulturu, která už běží. A vlastně udělat tohle z Plzně nebo Berouna nebo Českého Krumlova je vlastně jako strašně obtížný. Musíš si vzít nějaký learnings, musíš si vzít nějaký poučení, ale zároveň nesmíš ignorovat to, že v tom Brně třeba to vzniklo v rámci jako pěti jedinečných věcí, které se srazily jak atomy a udělali ten třesk toho Brna. A dneska vlastně do Brna se jezdí kvůli gastru. Jasně. A ví to celá republika. Já vlastně se naučil jsem se vlastně zabránit si té pozici, že bych vlastně
měl přejít do té aktivní části s tím něco dělat. Mě strašně baví to jako popisovat, jo, což ty si popsal vlastně jako hrozně hezky. Já se snažím vlastně jako popsat Brno. Jo? A jestli si z toho někdo něco vezme, nebo jestli usoudí, že to je replikovatelný, pak ať to jakoby dělá. Ale jakoby ten dotaz jako teďka za poslední rok, jako nebo dva, co ukazujeme ty čísla. Do prdele, co se tam v tom Brně děje? My tady padáme na držku a tam prostě jako je hippie. Jako. Já, ale to by byl skvělý post, to určitě udělej, že dej prostě 5 nebo 10 věcí, nevím kolik, jako vlastně jak vytvořit Brno v Českém Krumlově. No? Protože tam přijedeš, hezký, budeš tam mít topinku, budeš tam mít kolektiv, pak kam teda půjdeš jako dál. Jo, do depa, trochu na pivo, no, pak vlastně Peťa Dvořák tam měl monastery, jako ten, alchymista je tam, alchymista jo? Je tam, to je pravda. Pak co to je, papaz nebo něco takového, nebo... Jo, je tam, jo, jsou tam něco takového tam je. A takový ty prasárničky. Takový ty věci, no. No jasně. To bylo dobrý. Jo. A nejenom Krumlov, že jo? A vode mi kej to zamejl. Zaručený nápad, jak k vám dát Brno. Hele, mně se strašně líbí, když ten podcast dá lidem do ruky Google, nebo tu úroveň jedna. Jo? Já myslím, že jsme tím dnešním podcastem a dílem popřispěli jako k možnému rozvoji české gastronomie jako fakt hodně. Protože kdyby jenom někdo, kdo poslouchá ten podcast, našel odvahu a skopíroval pár těch věcí, o čem jsme říkali, tak si myslím, že jako není to jako šlápota jako do tmy. No jasně, jděte na Instagram Café Fara, udějte to prostě stejně. Jo. Na začátek. Jo. Až budete mít v pohodě lidi, služby a budete mít nějaký dobrý zisk, tak pojďte dál a buďte jedinečný. Ale nejdřív skopírujte. Aspoň. Martine, díky moc, že jsi dorazil. Díky. Já jsem si to užil. A ve tvým případě bych teda udělal velkou výjimku a natáhl bych to stejně jako na 3 hodiny a dal si k tomu víno. Gastrostředověk. Udělám jaký gastrostředověk někdy. Platí, já děkuju, bylo to skvělý. Děkuju. Díky moc a děkujeme dotykačce, protože bez ní bychom si tady takhle nemohli krásně povídat. Děkuju. Ahoj. Povídání s profíky od české gastronomie.